Co všechno v dnešním díle uvidíte? Fuj. To je hrozně, jak jsou rychlejší. 1.9 byl špatný update. Čau, teď je tady ke Michal a Nikol. Ahoj. A vítáme vás u prvního dílu z této série a je to série klasický multiplayer survival. Tady za námi vidíte na nějakém serveru, ten server se jmenuje Dr. Craft. IP adresu vám do popisku videa nedám, protože se na těch stránkách nepřáli, aby tam byla a... Chceš se jako nějak představit mým fanouškům? No. Nevím, co bych tomu řekla, ano. Tak něco, za kolik třeba? Odkud seš, nebo kolik tě let, nebo cokoliv? No, je mi 11, to jsem zastravený. Tak jo, a asi můžeme jít na to, ne? Jo, jo. Čili já se pouštím ty stopky. Dneska je neděle, 5. června, teďka je 8:30 odpoledne. Tak, stopky běží a můžeme jít asi na to, ne? Mm-hmm. Než zase přijde nějaký creeper. Byl tu problém s pár creepery. A skala, to nevím. A zombíky. No, hlavně zombíky. Tak jo, a jaký směrem půjdem? No. Můžeš vybírat. To třeba dáme dozadu. Tak jde. Bude se hodit. Tak. Jak to tu máme? Tady jsou nějaký koleje. Kolejky. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Sakra. Opáčka. Jsem to tu nenačetl. Co? No, že tady mám... No, prostě nenačný čank. Jo. Asi bookserv jdu, nevím. Jo, sně jsem se dostanu. Aha, tak nic, tak se nedostaneme. Musíme někam jinam. Jsi tu? Co? Děje se něco? Pozdík. Oh. Pixel arty. To nic nevidí. Já jo, vypadá to celkem pěkně. Co tady napsáno? Schody do nebe. Pozorovatelně na vícnu světa negrifovat. Dobrý, no. Konec práce na trati. Dobrý, no. Může mít? Tak. Neprší. Čekaj, skala tam. Kde? Je tady. Počkej. Se
jsem rychlejší. Ne. Dobře, ty. Teda tady je docela pěkný design tohohle. Se mi líbí tady ta trať. To jsem návrh, co potom se za kterým jednou postavíme v Let's Buildu. Tyjo. Se těším. Sorry. Jak já nevím, zkusím něco natěšit už, nějaký stromy, jestli půjdou. Měli být. Nejdou. Kapitán. Aha, výborně. Ještě lepší. A dokonce z nich padají i jabka. Máme třeba ten pohled se na zgečkách. No, tak to je dobrý. Tak já nevím, máš takovou představu, kde bys se chtěla zabydlet, ty jsi nad zemí, pod zemí, ve vzduchu, ve vodě. Co? Ale kde jsi na zemi? Co? No. Jak to je, ale jako myslíte. Jo? Já bych jsem věděl, co ještě tak máme hledat. Jo, já mám, to jsem měl 100 many, protože jsem to tak spadl, to se tam... Ale, ovce, to se bude hodit, třeba je noc. Já nevím, za chvilku to asi začne být celkem drsný. Když se stmívá, no. Když jsem, jak to vypadalo předtím, před videem, tak mě bylo, tě stačilo. Tak a teď jsi mě někde ztratila a já nevím kde. Je tady. Jo, ještě vidím. Ou, tady má dokonce někdo hrad. Toto je pěkný hrad. Bacha, už je to zase tady. Dobří potvoro. Tak já mám když tak 3 vlny, či já si když tak můžu udělat postat, co ty? No, já mám jednu vlnu. Pozor, to se vidím. Dobře, je po něm. A tady jsou ovce, tady je další ovce, počkej, jak já ti ji zabiju. Hoši, hoši, cikánská férovka. Dobrý, mám to tady pod, nemám to pod kontrolou, sakra, ne? Hlavně nemůžeš. No, o to se snažil. Kolik máš apek? Srdíčko a půl. No, ani srdíčka. A musím se dojíst. Creeper, pozor, creeper. Vidím. Dobrý, jsem v pohodě. Je super. No, tak já musím teďka utíkat před tím creeperem. Počkej, jak já ti jdu pomoct, já už mám plno. No, to obejdu horou. Dobrý. Pouchni. Dobrý, creeper pryč. Teda měl jsem to pěkně těsný. Asi nám to pomůže. Ne, ne, ne. Dáme třetí ovce, tak. Jak chceš, jak ty budeš zabít? A tiž tak dám potom ještě tu jednu vlnu. Dobře, dá ti protože se píšu za svoje přetopiny a trošičku... Počkej. Tady máš.
Bacha, jdou sem potvory zelený. Tak počkej, jak já jdu. Já vyrobím krafťáka. Tak, tady... Aha, já to tady nemůžu položit, tak... Počkej. Se někam mimo. Sem? Nejde. Nejde. Sakra, jsem ty potvoro jedna. No, to tady je creeper jak cip, hej. Tady se to prostě nedá. Jak to je teď? Tak tohle nebyl dobrý nápad. Chce mít. Bacha, mrňavej. Ok, neviděl jsem, že za mnou jdou. Dobře. No, musím tam dojít ze spawnu, to není zase taky dobrý. Ok, já nevím, jak to je daleko už, ani. Já tam, já, počkej, já tam možná za chvilku budu taky, ale. Aspoň vím, že bych někdo měla mít. Zkus, nebo snaž se neumřít. No, nevím, mám 2,5 srdíčka, takže. Ale tady po mně asi 6 zombíků. Já, sakra. Jsem tu. Krásu, tady je prostě potvor. Ale jako já nevím, kde jsi, takže... Jak se spavneš na spavnu, tak běž směrem doleva. Jo, už tě vidím. Ach, ale tam po tobě jedna svině mrňavá. To je hrozně, jak jsou rychlejší. 1.9 byl špatný update. Ne. Jsi to přávně. Dobrý no. Hej, ne. To jsou taky malý. Nechci být prostý. Bacha, je tam třetí. Zezadu. Čtvrtý. Hej, co to je za hordy tady to? Ještě tady ta svině zelená. Bacha. Zar. Dobrý. Pomohl nám aspoň. Aspoň něčím bude normální. No. Je prostě... Další tři, kde se berou. A víš, co jsem teďka zjistil? Co? Že oni nepřejdou přes koleje. Ou přejdou. Nebo jak to teda je? Ostatní tam stojí. Ty si to tě nevšiml, víš? No mé přes koleje jedou a právě si to nevšiml. Critical. Já nevím, co teďka. To jo, přes kole nejde. Jo, pak ho hitneš a už jde. Ne. Ne. Tebe ne. Babu ne.
Pozor, Vička. Vidím. Na, tak tam už vůbec nejdu. A už to nesplnou. Do tunelu, do tunelu. Sakra. Podle mě se tam už ty věci respawnly. Já si myslím, že možná ne, protože přece jenom to tam nebylo načetlý teďka. Takže já si myslím, že tam možná ještě budou. Takže já bych tam regulárně prostě zkusil. Navíc začíná i den, takže... A! Ah, neprší. Já ještě si řekl, že už začíná den. Přesně, a že už přestalo i pršet. Konečně vidím ty pixel arty, konečně se mi to načne. Už nemůžu utíkat. Já se prostě teď hraju a jsem z toho docela smutný, že to taky mám. Díky. No, já jich měl hodně, no prostě já mám teď co tak tady ty. Ale jako oni jsou dobré, fungují snad už ne. Maximálně, ale tady chyba v tom, že jsou tak ze dvou konektorů do jednoho. Aha, no, prostě mikrofon. Tady to už nestalo. A nic jsme. Rozvoj tu redukci. No. A tu jsem. Směr? Stronghold. A já potřebuju redukci na. My jsme tady. JP, víš? Protože mám ponětí, kde jsme. Teď jsme vůbec nebyli, my jsme šli spolu. Jasně. No, takže když mluvím pomalej, když to mě. Takže zkusíme trošku vrátit. Takže něco už tak počkej, tak. Jo? Musíme se malinko vrátit. Hm, to však podívám na něco. Jo, tady je ten hrad, počkej. Tenhle hrad si pamatuju. Mhm, my jsme byli někde tam. My jsme šli tady hore, my jsme šli tady tím lesem, to vím, že jsem na ten hrad koukal od tohohle lesa. Jo. Si vzpomínám, že my ještě musím, že my jdeme, tady jdeme zpátky. Počkat, že když tam byl ten hrad, že my jsme byli někde vpravo, jakoby. Pokud se nepletu. To zkusím rozhlídnout. Počkat. Já to tady zkusím rozhlídnout, ale na ten hrad si vzpomínám. Ten hrad jo, ale... Nešli jsme ráno k tomu hradu. Je to možné, že jsme šli na druhou... Počkej. Přišli jsme tam ze zadu. Počkej, koukal jsem na ten hrad z druhé strany. Když jsme přišli tam tuba, tak asi ne. A ne, já myslím, jako by tady zezadu. Ty vole, ta redukce stojí kilo. Ne, tady nic není. Čekat, můžeme získat jídlo tím, že vlastně, jak rozbíme ty stromy, tak z toho můžou spadnout jabka. Jo. A takhle to nefunguje. Tak není ty kapitátor. Je, ale musíš mít cekírku. No. Počkej. Já zase umřu. Ne, no ale...
je tady asi easy, protože mě zůstává půlka a už mě to nezabíjí. To je, aspoň že tak. Tak když už mi ženě to nezabije, tak jdu. Byla ještě dál, kdybych jsem věděl, kde seš. Já jsem šel dál, podal ty zdi. Do hradu. Jo. Počkej, ty ještě na druhou stranu. Říkám, podal hradu. No, dobře. Tady nějaká cesta, no? Jo. Asi nějaký důh, ne. Tak já nevím, tak zkusíme najít ty věci, nebo začneme na novo. Asi na... Podle mě jste už jde spadlo, proč jo? Tak asi na novo, ne. A tam jsou kráby. Skočím. Až mi to odbíráš, to bude. Úplně ovce. Tam je potom hnedka další vzadu. Jo, tady je dost ovcí. Doběhne. Ne. Co je zase tohle? To ne, co to zase je? Taký pájil. Nechápu, jak tím způsobem ale to je můžu způsobem. Já jsem psolek. Máme další ovce vzadu. Já jsem si vzal sluchátka s tím mikrofonem a zapnul jsem je. Dobře. Sranda je, že ty sluchátka fungují, ale mikrofon ne. No právě, že ty sluchátka jsou... Tak já nevím, tak kolik máš plny? A já potřebuju tři ze čtyřky na... Alky, no. Dva piny. Prostě... A ještě jdu zabít ty krávy. A já bych si vymohl. Tady vezmu semínka, že se taky budou hodit. Zkusím ještě najít dvě ovce. Tak, dobré. Zkusím nakrát nějaký stromy.
Asi pojedeme přes tu vodu. Jsem tu. Dobře. Bracha, to je bečí. Kam jsi šel? Já jsem tady teďka u lesa, že počkej, ale kde seš tak? Ty lávy. Já vím, říkám, kde seš. Na tenhle kousíček. Ale jedna ovce, výborně. Jo, aha. Tak, jedna postel je. Já říkal jsem, že jsme si ještě zkusili vykraftit lodě, mám dřevo, a že jsme zkusili přes to moře, co tady je. Kratíš tak taky vykraftím loď? Já mám dřevo. Jo? To je dobré. Tak já mám loď. Můžem? Jo. Hnedka. A pane, máme na to činno skoro 30 minut, tak neukončíme to spíš a že jsme to pokračovali příště? Ne. Tak můžem? Jo. Jak mi to dá, že ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud nás zapomeňte o hodnotí. Rádi se vaše hodnocení přečteme, v příští díle budeme pokračovat tím, že tady pojedeme přes to moře. A uvidíme, co nás tam čeká. Tak jo. A zase někdy. Ahoj. Ahoj.